Dobrý den, přátelé. Dnešní den, kdy má svátek Marián, je 85. dnem roku, 6. dnem jarním a do jeho konce zbývá už jen pouho pouhých 281 dnů. No ale pojďme se podívat trochu blíže na jméno Marián. Jméno Marián se vyskytuje i ve zkrácené podobě Marian. Ženským protějškem jména je Marie, případně Mariana. Jméno může mít hebrejský nebo latinský původ. První teorie výkladu jméno je spojeno s hebrejským ženským jménem Marie, takže by Marián pak bylo mužským protěžkem jména Marie, které má několik možných překladů. Nejčastěji se překládá jako milovaná nebo milovaný bohem, ale také jako hořký či krásný a nebo také ničitel. A nebo kapka moře. Neméně pravděpodobná výkladová teorie jménu Marián přisuzuje původ latinský. Jméno by pak pocházelo z římského slova Marianus, takže by pak šlo o přídavné jméno k Marius a znamenalo by náležející k rodu Máriů. Rodové jméno římského rodu přitom pochází z latinského más nebo maris s prostým významem muž. Mariánů je u nás údajně 3015, takže se jedná o 114. Je nejpopulárnější jméno. A stejně jako u nás má Marián svátek na Slovensku, přičemž je nutno podotknout, že na Slovensku je Mariánů víc. No a spolu s Mariány dnes slaví své jmeniny také Mariusové, Máriové a také ty, které dostali jméno Iris. A teď je na řadě malé historické okénko. 25. března roku 421 byly dle legendy založeny Benátky. 25. března 1189 po smrti knížete Bedřicha se jeho nástupcem stal moravský markrabě Konrád II. Ota, čímž byly Morava a Čechy opět spojeny osobou jediného panovníka. Moravské markrabství však existovalo jako svébytný státní útvar i nadále. 25. března 1234 Aneška Přemyslovna vstoupila do kláštera na Starém městě, kde strávila dalších 50 let. A 25. března 1420 proběhla bitva u Sudoměře, ve které Jan Žižka porazil vojsko katolických pánů. V roce 1655, 25. března, holandský astronom Christian Huygens objevil Saturnův měsíc Titan. A 25. března 1901 vyjel z továrny Daimler první Mercedes. 25. března 1932 došlo k premiéře českého filmu režiséra Karla Lamače Lelíček ve službách Šaroka Holmse s Vastou Burianem ve dvojroli a Martinem Fričem a Lídou Bárovou. A 25. března 1957 zástupci Francie, Německa, Itálie, Belgie, Lucemburska a Nizozemska v Římě podepsali římské smlouvy a založili tak Evropské hospodářské společenství a Evropské společenství pro atomovou energii. 25. března 1959 u příležitosti sjezdu odborového svazu zaměstnanců dopravy a spojů byl do Prahy vypraven nejtěžší vlak v historii ČSD. 6486 tun, tažený prototypem lokomotivy TL659-0, který však svou délkou cirka 2300 metrů částečně zablokoval železniční dopravu mezi Smíchovem a Vyšehradem a v roce 1974, 25. března, francouz Roland Moreno přihlásil patent na první čipovou platební kartu na světě. V roku 1985, 25. března, v rámci 57. ročníku udílení cen Americké akademie filmového umění a věd za rok 1984 získali Oscara režisér Miloš Forman v kategorii nejlepší režie, architekt a výtvarník Karel Černý v kategorii Nejlepší výprava a dekorace a kostýmní výtvarník Theodor Pištěk v kategorii Nejlepší kostýmy za film Amadeus. 25. března 1996 byl slavnostně zahájen provoz ropovodu z německého Ingolštatu do Nelahozevsy u Kralup nad Vltavou. A v roce 2006, 25. března, Česko zasáhly povodně, jejíž konec je datován přibližně k 5. dubnu. No a v roce 2016, 25. března, byl poprvé v Česku slaven Velký pátek jako státní svátek. A nakonec malého historického okénka se vrátím ještě k roku 1945. To 25. března došlo k dalšímu ničivému americkému náletu na Prahu. K tomu předchozímu na popeleční či škaredou středu došlo 14. února. V důsledku tohoto náletu bylo zabito 701 a zraněno 1184 lidí. Oběti tvořili téměř výhradně civilisté. Bez přístřeší zůstalo 11 000 Pražanů, přes 80 lidí zůstalo nezvěstných. Až v roce 1971 objevili stavaři ve sklepě domu na Vinohradské třídě 23 mrtvol do té doby nezvěstných lidí, kteří se udusili v zasypaném krytu. No a 25. března, to jest o 39 dnů později, tentokrát nikoli na škaredou středu, ale na květnou neděli, Zautočil na 400 letadel typu B-17 Flying Fortress, tedy letajících pevností, a B-24 Liberator na pražské průmyslové čtvrti na severovýchodě města, konkrétně se jednalo o Libeň a Vysočanský komplex a dalším cílem pak byla letiště ve Kbelích a Letňanech. O předcházejícím náletu se říká, že k němu došlo omylem, o čemž by se dalo slovy diplomata s úspěchem pochybovat. Tento již na Prahu směřoval jednoznačně zcela záměrně. Mezi cíle o něch čtyřech stovek amerických bombardérů patřili zejména Libeň a Vysočany se závody ČKD za války přejmenovanými na Bémiš, Machinen Maschinenfabrik AG a dále do prostoru Čakovice, Letňany a Gbery, kde se nacházela důležitá letiště. Bombardování začalo těsně před polednem a trvalo hodinu a půl, a americké letouny schodily 10 až 12 tisíc bomb. Nálet napáchal vážné škody i na hmotných stacích. Zasaženo bylo 6 desítek výrobních podniků. Počet obětí náletu na Prahu činil zhruba 370 metrých a 400 raněných. K dalším obětem na životech došlo i v obcích ležících za hranicemi Prahy. Největší ztráty 117 mrtvých utrpěli Gbeli. Na letiště američané schazovali malé tříštivé bomby, jež měly strašlivý účinek na lidi, kteří prchali do polí, protože po zkušenostech z února 1945 nedůvěřovali krytům. Jen si dovolím poznamenat, že při takzvané měsíční sonátě to je s německém bombardování britského města Coventry v noci ze 14. na 15. listopadu 1940, našlo smrt 554 lidí a dalších 865 bylo zraněno. No a teď už jen připojím, že ten týden, tedy 25. března, byla zahájena bratislavsko operace sovětských a rumunských vojsk, která skončila osvobozením jihozápadního Slovenska a jižní a střední Moravy od nacistické okupace. Tím skončilo malé historické okénko, takže na řadě jsou pranostiky pro dnešní den. Podle liturgického roku připadá na dnešní den zvěstování Pany Marie, takže pranostik je dnes spousta, napočítal jsem jich patnáct. Tak jako obvykle vyberu jenom tři. Ta první říká: Jaké zvěstování Boží matky takové velikonoční svátky? Ta druhá praví: Svítí-li slunce na den zvěstování Pany Marie, bude úrodný rok. No a ta třetí: Pany Marie zvěstování zelených semen rozsévání. A k pranostikám přidám ještě teplotní rekordy. V roce 1785 se krčila rtuť teploměrů na minus 11,2 stupně C, zatímco v roce 2010 rtuť vystoupala až na plus 20,5 stupně C. Teplotní rekordy nám uzavírají úvod dnešního monitoru a ten se může vydat na svou pouť mediálním prostorem. Dnes začnu tím, co jsem nezmínil v úvodu v malém historickém okénku, a to jen proto, že dnes je 25., zatímco toto smutné výročí se vztahuje ke včerejšku, tedy k 24. březnu. Takže Global Reshare a Manlio Dinuči. Jugoslávie 24. března 1999. Zakladatelská válka Nového NATO. Před 25 lety NATO pod vedením USA válkou zničil zbytky Jugoslávské federace, státu, který stál v cestě jeho expanzi na východ směrem k Rusku. Během následujících dvou desetiletí se NATO rozšířilo z 16 na 30 zemí a s válkou na Ukrajině, která začala v roce 2014, se rozšířilo na 32. Rozhodující ve válce z roku 1999 je role italské vlády v čele s Massimem Dalemou a viceprezidentem Sergiem Mattarellou, současným prezidentem republiky. Jak můžeme slyšet z oficiálního zvukového záznamu, byl to právě viceprezident Mattarella, kdo večer 24. března 1999 oznámil Senátu zahájení války. A podle oficiální verze vysvětlil její důvody. Ve chvíli, kdy letadla Spojených států a dalších zemí NATO schazují první bomby na Srbsko a Kosovo, demokratický prezident Clinton oznamuje: Na konci 20. století, po dvou světových válkách a studené válce, máme my a naši spojenci šanci zanechat našim dětem svobodnou a mírovou a stabilní Evropu po dobu 78 dní startovalo převážně z italský základen 1100 letadel, která uskutečnila 38 tisíc zletů a svehla 23 tisíc bomb a raket. Z dvou tisíc cílů, které letadla NATO zasáhla v Srbsku, uvádí se v pozdějších dokumentech Pentagonu, jich 1999 vybrala americká rozvědka a pouze jeden evropský. Bombardování likviduje srbská zařízení a infrastrukturu a způsobuje ztráty především mezi civilisty. Vzniklé škody na zdraví a životním prostředí jsou nevyčíslitelné. Jen z rafinérie v Pančevu unikly při bombardování tisíce tun vysoce toxických chemických látek, včetně dioxinů a rtuti. Další škody jsou způsobeny masivním používáním střel s ochuzeným uranem ze strany NATO v Srbsku a Kosovu. Dalmova vláda dává italské území, zejména letiště, plně k dispozici ozbrojeným silám Spojených států a dalších zemí, aby realizovali to, co premiér nazývá právem na humanitární zásah. Bombardování se účastní 54 italských letadel, která uskuteční 14 vzletů a zaútočí na cíle určené americkým velením. Co do počtu letadel jsme byli druzí po USA. Itálie je velká země a neměli bychom být překvapeni nasazením, které v této válce projevila říká premiér Daléma během návštěvy základny Amendola 10. června 1999 a zdůrazňuje, že pro piloty, kteří se zúčastnili, to byla velká lidská a profesionální zkušenost. A já dodám, že to byla velká lidská a profesionální prasárna. Pokračovat budu tím, co jsem si přečetl ve včerejším vzhledu RU. Macron připravuje pluk, který zachránil Napoleona před Ruskem. Pokud lze věřit únikům informací z francouzských médií, francouzský prezident již vybral konkrétní pluk, který bude vyslán na Ukrajinu, aby čelil Rusku. Čím je tato vojenská jednotka, která se účastnila Napoleonovi invaze do Ruska proslulá, jakými zbraněmi je vybavena a proč má problémy s náborem vojáků? Francie se netají tím, že se připravuje na otevřenou akci proti Rusku. Veřejnost je připravována na to, že se události budou vyvíjet podle jednoho z pěti scénářů, které zahrnují i zřízení vojenských továren na území Ukrajiny. Další scénáře předpokládají stále výraznější zapojení armády. Druhý scénář pomoc ukrajinské armádě při omezeném počtu operací, zejména při výcviku personálu a při odminování území. Třetí scénář francouzská armáda bude krýt Oděsu. A čtvrtý scénář vytvoří ochranné pásmo k pokrytí důležitých objektů a podobně. A pátý scénář, o němž se již otevřeně diskutuje, předpokládá přímý střed na bojišti. Francouzský tisk zveřejnil některé podrobnosti o jednotkách, které mají být vyslány na pomoc ukrajinské armádě. Podle denníku Le Monde bude mít 126. pěší pluk, zkráceně 126 ERI, který sídlí ve městě Bri lajajár v departmentu Kores. Všechny možnosti, jak ocenit půvaby místní černozemě. Symbolem pluku je Bůvol a to bílý. Objevuje se také na praporu pluku spolu s Lotrinským křížem a moto pluku zní v překladu hrdý a statečný. Nejzajímavější však není toto, ale skutečnost, že historie této vojenské jednotky je nejtěsněji spjata s Ruskem. Pluk vznikl v době francouzské revoluce v roce 1793. Téměř největší slávu však získal za panovníka, jehož jméno znělo Napoleon Bonaparte. V roce 1811 Pluk bránil francouzské pobřeží během střetu s Anglií. O rok později začala Napoleonova invaze do Ruska, které se 126. pěší pluk zúčastnil. Nebyl však příliš pohostiný, protože již v roce 1813 bylo několik vojáků, kteří přežili střety s ruskou armádou zařazeno do sestavy jiného 123. pěšího pluku. Byl to právě 126. pěší pluk, který na konci roku 1812 kryl historický ústup francouzského císaře přes řeku zvanou Berezina. Pluk se skutečně musel obětovat, aby Napoleon nebyl zajat a skutečně byl tehdy téměř zajat ruskými kozáky. Poté, co napoleonské války zmizely v propadlišti dějin, byl pluk několikrát rozpuštěn a znovu vytvořen. Na konci 19. století stál v kasárnách v Toulouse, ale v roce 1907 mu bylo přiděleno místo nasazení ve vzdáleném městě Brí la ve stejně vzdálené francouzské provincii. Za první světové války se pluk zúčastnil bitvy u Verdunu, za druhé světové války se podílel na dobytí Karlsruhe v roce 1944. Později se podílel na v uvozovkách udržování pořádku v řadě horských míst v Bosně, Čadu, Afghánistánu, Kosovu, Středoafrické republice, Senegalu, Mali, to byla operace Serval a další. Pluk je nyní součástí jednotky francouzské armády, první divize, devátá brigáda námořní pěchoty, určené pro bojové operace mimo Evropu nebo pro rychlé nasazení v oblastech daleko od Francie. Na internetových stránkách francouzského ministerstva obrany je popisován jako mobilní, vzduchem přepravitelný, všestranný, zvláště účinný v boji zblízka a v boji ve městě. Italské noviny Il Messaggero odhadují početní stav pluku na 12 vojáků a 200 záložníků. Deníky Le Monde a Il Messager rovněž odhadují, že 126. pěší pluk je považován za jeden z nejlepších ve francouzských ozbrojených silách. A i když Italové většinou parafrázují své francouzské kolegy, je zde zásadní rozdíl. Zatímco francouzští novináři píší vágně o rostoucím stínu války, Italové bez obalu konstatují, že Francie se připravuje na válku. Pluk prý v posledních měsících prochází intenzivnějším výcvikem, vojáci se cvičí v zákopech a nadřízení kontrolují dostupné zbraně, aby zjistili, co jim případně chybí. Je známo, že Pluk disponuje nejnovějšími víceúčelovými obrněnými transportéry Griffon, vyrábějí se od roku 2018 a Pluk Bizon byl jedním z prvních, který jimi byl vybaven. Na samém počátku speciální vojenské operace bylo podle oficiálních informací asi 100 lidí z bojového personálu pluku posláno do Rumunska na jednu ze základen NATO na hranicích s Ukrajinou. Jejich úkolem tehdy bylo pomáhat rumunské armádě při obraně hranic NATO na východě. 26letý poručík Toma, který do Rumunska odcestoval, poskytl rozhovor místnímu tisku a vyjádřil naději, že se mu podaří napsat z historie pro mladou generaci. Je to už mnoho let, co jsme byli vysláni na evropské území. Není známo, co se poručíku Tomovi podařilo napsat, protože koncem loňského roku byl pluk zmíněn v pozoru hodné souvislosti. Šlo o nedostatek rekrutů. Poprvé po deseti letech chybělo armádě víc než 2000 rekrutů. Došlo to tak daleko, že 126. pluku bylo povoleno verbovat místní obyvatele, což dříve nebylo podporováno. Najednou se ukázalo, kdo by to byl řekl, že v prvních měsících služby chce 20 až 30 mladých vojáků přerušit smlouvu, protože je pro ně obtížné být daleko od rodiny. A ne každého berou do armády, upřednostňují ty, kterým je od 17,5 roku do 30, kteří mají minimální sportovní průpravu, dokážou se dobře adaptovat a jsou dobře motivovaní. Počáteční vojenský výcvik trvá 6 měsíců, poté začíná výcvik vojáka pěchoty. Smlouva s francouzskou armádou stanoví, že během počátečního výcviku může voják armádu opustit, pokud si to rozmyslí. O 126. pluku se však některá média zmiňovala v negativním kontextu. Ukázalo se, že odejít není tak snadné. Na mladé vojáky, kteří chtěli odejít, byl vyvíjen nátlak, byli nuceni několikrát přepsat výpověď, kterou odmítli přijmout. A pak byli zastrašováni, že to bude považováno za dezerci. Zasáhl právník a zveřejnil, co se stalo, na Češ armáda musela vysvětlovat v tisku. Není nic takového se samozřejmě nestalo. Složité postupy, víte, francouzské byrokratické formality, nikdo nebyl zastrašen, mladíci si jen vymysleli všechno, a když byli izolováni od ostatních rekrutů, nesměli do jídelny a byli nuceni jíst suché příděly, to byla nejspíš také hra představ. Pokud se takovými metodami nutí sloužit lidé, kteří vojáky být nechtějí, je jasné, že francouzská armáda si nevede dobře. Nicméně ani nedostatek rekrutů ani špatné zacházení s nimi nezabránilo personálu pluku, aby letos v lednu uspořádal veřejné cvičení a vystoupení na stadionu v Montignac-Lascaux v Dordogne. Předvedli společné taktické operace s třetím vrtulníkovým plukem, včetně letecké evakuace vojenského personálu. Možná se jim tato dovednost bude v budoucnu hodit i když vrtulníky hoří stejně dobře jako tanky Abrams. A bizoni jsou zranitelná zvířata, jak ukázala historie. A ani to, že jsou ve stádě chráněném grifonky, jim nemusí pomoci. No a teď je tu Global Research a Drago Bosnič. Zahraniční žoldnéři bojující na straně kijevských režimních sil by měli okamžitě odejít. Již v lednu loňského roku zveřejnil turecký list Hirseda Haber podrobnou zprávu o ztrátách na živé síle a vybavení ruské armády i sil kijevského režimu. Zpráva s odvoláním na izraelské spravodajské zdroje, konkrétně Mossad, obsahovala poměrně zajímavý a velmi podrobný rozpis stát na obou stranách. Téměř všechna čísla se v následujících měsících potvrdila jako pravdivá, ačkoliv Hirse Dahabe svůj seznam od jeho zveřejnění neaktualizoval. Jeho konkrétní údaj vyčníval zahraniční bojovníci většinou příslušníci NATO a žoldnéři. Žádné jiné médium ani zdroj nikdy nezveřejnil tak podrobný přehled mrtvých a zraněných cizinců v ukrajinském konfliktu řízeném NATO. Konkrétně se jednalo o následující zmínky. 234 zabitých a zraněných příslušníků NATO, většinou Britů a Američanů. 2458 vojáků NATO zabitých a zraněných v akci Německo, Polsko, Litva a tak dále. A 5360 žoldáků zabitých a zraněných v akci. A přestože v té době nebylo možné tato tvrzení s nějakou naprostou jistotou ověřit, mnohem více se blížila odhadům různých nezápadních zdrojů a vojenských expertů. Navíc čísla uváděná kijevským režimem nebyla v rozporu s číslem, které uváděla šéfka Evropské komise Uršula von der Leyenová, která uvedla, že ztráty neonacistické chunty přesáhly 100 000 vojáků. Výrok Lejnové, pronesený již v listopadu 2022, byl z oficiálního adresného videa okamžitě vystřižen, neboť podkopával absurdní narrativ o prohře Ruska. Od té doby jsme se kromě několika odhadů nedočkali žádných podrobnějších informací. Tedy až do doby před několika dny, kdy ruské ministerstvo obrany zveřejnilo některé informace. Dne 14. března ministerstvo obrany aktualizovalo údaje o zahraničních žoldácích, které ruská armáda zlikvidovala. Podle oficiálních zpráv se k silám neonacistické chunty připojilo téměř 13 387 žoldnéřů, z nichž 5 962 bylo zabito v boji a většina z nich pocházela z Polska, Spojených států, Kanady a Gruzie z toho 1497 Poláků, z 2960 zapojených, 561 Gruzínců z 1042 a 491 Američanů z 1113, 422 Kanaděnů z 1005, 360 Britů z 822, 349 Rumunů ze 784, 147 francouzů z 356 a 88 Němců z 235. I když se tato čísla poněkud rozcházejí, zejména s ohledem na to, kolik času od té doby uplynulo, nejsou od sebe příliš vzdálená. Navíc se jedná pouze o čísla, která byla ruská armáda schopna jednoznačně potvrdit. Ve skutečnosti může být skutečný počet mnohem vyšší, zejména pokud vezmeme v úvahu stovky dálkových úderů dronů a raket, které ruská armáda provedla. Ať tak či onak, Jižní fronta odhaduje, že do posud bylo zneškodněno přibližně 40 všech žoldnéřů, což je také zcela v souladu s procentem ztrát u sil kijevského režimu. V poslední době převyšuje oficiální počet příslušníků v aktivní službě. Na druhé straně mainstreamová propagandistická mašinérie uvádí mnohem větší, i když různá čísla. Podle listu Washington Post vstoupil do řad sil kievského režimu přibližně 20 000 cizinců z více než 50 zemí. Toto číslo může být jistě nadsazené pro propagandistické účely. Ale také není příliš vzdálené údajům, které uvádí ruské ministerstvo obrany. Ať tak či onak, jedno je jisté, žádný zahraniční bojovník nebyl na konflikt na Ukrajině připraven. Bez ohledu na to, kolik zkušeností na bojišti kdo má, neexistovalo nic, co by ho mohlo připravit na rozsah bojů a hajtech aspekt speciální vojenské operace. Příslušníci NATO jsou zvyklí bojovat proti převážně bezmocným zemím a hnutím odporu, která by se formovala ad hoc po nasazení amerických okupačních sil, stejně jako proti četným vazalům a satelitním státům. Na druhou stranu, boj s ruskou armádou znamená, že neexistuje vzdušná převaha, a tedy ani blízká letecká podpora, která je pro každou vojenskou operaci NATO klíčová. A co hůř? Je to Moskva, která má v tomto ohledu jasnou převahu a nic nenasvědčuje tomu, že by se to mělo změnit. Ještě v polovině ledna se o tom francouzští žoldnéři přesvědčili na vlastní kůži. Konkrétně se nacházeli v hotelu ve východním městě Charkov, když ruská armáda zahájila úder na dálku, který si vyžádal nejméně 80 obětí, z nich více než 60 bylo zabito. A to tito muži ani nebyli na frontové linii. Byli natolik pošetilí, že si nejen mysleli, že jsou v bezpečí, ale také věřili, že Moskva bude tak vysokou koncentraci zahraničních bojovníků na jednom místě jednoduše ignorovat. Přitom ani situace v zákopech není o mnoho lepší. V nedávno zveřejněném videozáznamu za účasti amerického a britského žoldáka se dotkli několika témat týkajících se dronů a zákopové války na Ukrajině. Očekávaně v tom byla i propaganda, ale poukázali na hajtech aspekt konfliktu. Američanci dokonce stěžoval, že ruská armáda používá automatické věže, které dokáží detekovat různé typy zaměřovačů včetně nočního vidění a termokamer a následně předat jejich polohu ruským odstřelovačům a dělostřeleckým posádkám, které by pak okamžitě zneškodnili nepřátelské cíle. Co hůř, Američan uvedl, že tato zařízení jsou rovněž vyzbrojena lasery a mohou je použít k oslepení nepřátelských bojovníků. Ačkoliv název zařízení nezmínil, odpovídá popisu nového Sosna N – laserově optického detekčního systému, který může pracovat automaticky anebo prostřednictvím dálkového ovládání. Dokáže také detekovat laserem naváděné střely, což znamená, že ruští vojáci jsou okamžitě varováni, aby buď našli úkryt nebo zasáhli nepřítele dříve, než dostane příležitost zahájit palbu. Tím však potíže zahraničních žoldnéřů, kteří byli natolik pošetilí, že se přidali k jednotkám neonacistické chunty, nekončí. Kijevský režim totiž projevil skon používat je úplně stejně jako své vlastní síly, jako potravu pro děla. A co hůř, projevil ochotu své nejvěrnější přisluhovače přímo zabíjet, o čemž svědčí nedávné sestřelení ruského dopravního letounu Il-76MD s ukrajinskými válečnými zajatci, včetně přibližně tuctu příslušníků praporu Azov. Byl také zaznamenán při nejmenším jeden případ, kdy byli zabiti dva francouzští žoldnéři, kteří se snažili opustit Ukrajinu poté, co odhalili spiknutí kjevského režimu s cílem zaútočit na vysoce postavenou delegaci z Francie. Existují dokonce zprávy o hromadných popravách zahraničních žoldnéřů v řadách neonacistické chunty, to vše by mělo sloužit jako poučení pro všechny zahraniční pracovníky na Ukrajině, ať už jde o dobrodruhy s nerealistickými očekáváními o tom, co je to skutečná válka, adrenalinové závisláky, zapálené hráče Call of Duty a patologické rusofoby nebo profesionální v uvozovkách poradce NATO. Pokud přijedete na Ukrajinu, zabíjí vás. V nejlepším případě můžete být doživotně zmrzačeni nebo, pokud budete mít opravdu štěstí, můžete vyváznout bez vážnějších fyzických zranění, ale přesto skončíte s těžkým případem posttraumatické stresové poruchy. A teď se podíváme do Kanady. Je tu Ethan Hoof v překladu pro zvědavce. Kanada zavádí systém sociálního kreditu. Bankovní účty občanů jsou propojeny s výsledky poslušnosti. Naši severní sousedé zavádějí nový systém zvaný Open Banking, který propojí bankovní účty občanů s novým sociálním kreditním systémem. V návaznosti na konvoj kamionů a další pozoruhodné protesty proti pandemické tyranii koronaviru Wuhan COVID-19 v Kanadě režim Justina Trudeau radikalizuje národní bankovní systém, aby občanům výrazně stížil možnost vyjádřit svůj hlas proti politické korupci. Zastánci bankovního paradigmatu spojeného se sociálním kreditním skórem tvrdí, že díky němu budou kanadské banky inkluzivnější, což jim umožní snadný přístup k údajům uživatelů na vyžádání a zároveň budou moci sdílet informace mezi sebou. Partner Světové banky s názvem Open Banking Excellence který vznikl ve Velké Británii, se právě nyní hrdě chlubí tím, že v Kanadě zahrne sociální kreditní skóre do bankovních informací lidí. Kanaďané tak pravděpodobně získají digitální hotovost a identifikaci na pohodlném, univerzálním a inkluzivním místě. Jde o to, Abychom měli tu spravedlivější, inkluzivnější a otevřenější společnost, řekla zakladatelka OB Helen Childrová a nezapomněla použít všechna populární, módní slova, aby její projekt zněl jako splněný sen celého světa. Směřování k bezhotovostní společnosti Znepokojivé je, že OB již působí v přibližně 40 různých zemích a tvrdí, že jejím cílem je vytvářet výjimečné platformy a obsah, které podporují sdílení znalostí, nové myšlení a partnerství v rámci odvětví, katalyzují přijetí otevřených financí a dat pro lepší finanční začlenění po celém světě. Používání termínu otevřená společnost paní Childovou je znepokojivé i proto, že se jedná o ideologii, kterou prosazuje mezinárodní miliardář a agitátor George Soros. Předpokládá otevřené hranice, žádné další věznice a nekontrolovatelnou zločinost bez trestů, což vše zdůvodňuje pokrokovými změnami světa jakým způsobem je nucení Kanaděnů a dalších lidí na celém světě udržovat si vysoký sociální kredit, aby mohl nakupovat a prodávat, inkluzivitou a spravedlností není známo. Představitelé OB a další zastánci tohoto konstruktu to ve skutečnosti nikdy neřeknou. Podporuje finanční inkluzi je vše, co Childová o tomto systému řekne. Demokratizuje to data. Z toho všeho jasně vyplývá, že Childová má oči jen pro všechno zlato, které její systém sběru dat přidá do její finanční zásoby. Data, která její skupina schromažďuje za účelem doplňování sociálního kreditního skóre, jsou přece cená, zejména v době, kdy se svět řítí do bezhotovostní pasti. Neexistuje snadnější způsob, jak ovládat masy, než kontrolovat jejich přístup k penězům a jejich schopnost nakupovat, obchodovat a volně se pohybovat, varuje Sleigh News. Kanadský tisk přišel přímo s tím, co si Childová zjevně myslí, a vysvětlil, že jedna z největších oblastí růstu ve finančním sektoru souvisí s úvěrovým hodnocením. V rámci otevřeného bankovnictví by věřitelé mohli mít přímý přístup k bankovním údajům jednotlivce. Takže by se mohli podívat i na jiné než úvěrové skóre, vysvětluje Pres. Spotřebitelé je také mohou využít k budování svého kreditního skóre, například prokázáním spolehlivých plateb nájemného. Jinými slovy, cílem je posoudit něco nad rámec pouhého kreditního skóre člověka, aby bylo možné určit, zda je hoden účasti v nové globální ekonomice, kterou globalisté rozpoutávají. Mějte na paměti, že Kanada je velkým stíhatelem nenávistních projevů. Lze si jen představit, jak se lidem, kteří budou shledáni vinnými za spáchání čehokoliv nenávistného, sníží v uvozovkách samozřejmě nenávistného, sníží jejich sociální kreditní skóre, což jim znemožní účast na čemkoliv, co souvisí s obchodem a financemi. Stalo se to během konvoje kamionáků a stane se to, doplně OB a její inkluzivní finanční schémata. Na řadě je necenzurovaná pravda. Co si zvolili, to dostanou. Do německé vesnice s 50 obyvateli se má nastěhovat 260 obohacovačů. Příklad německé vesnice nám názorně ukazuje, jaké to je, když si na zastupitelstvo obce zvolíte politické strany, jejíž hlavním cílem je výměna obyvatel. To by mělo být varování i pro ty našince, kteří nadšeně volí na komunál Piráty, Socany, Stan či Top 09, tedy strany, které jsou i na základě hlasování v Evropském parlamentu vítačské. Pak se i vám může třeba záhy po realizaci migračního paktu stát, že náhle budete ve své obci přečísleni barbary a co víc, z takového místa už jen stěží odejdete, ceny nemovitostí v podobných lokalitách rázem dramaticky klesnou a ani pod cenou o ně většinou není zájem. Masivně zasažená politicky podporovanou kulturně cizí masovou migrací, to je osud osady Kreuzbruchhof kde ve volbách vévodili socani. V současné době zde žije kolem 50 obyvatel. V nově upraveném hotelu je vyhrazeno 80 míst pro nové obyvatele. Podle soudruha šéfa sociálních věcí Michaela Lefflera má nyní přibýt dalších 180, takže zařízení bude moci pojmout 260 převážně silných mladých muslimských mužů. Na setkání obyvatel soudruh Leffler ujistil znepokojené občany, že vyjádřené obavy bude okres brát velmi vážně a že opatření se již plánují. Dobrá zpráva Zpráva mimo jiné zvažuje další autobusovou dopravu, protože jedna dívka řekla, že se bála, když byla v autobuse sama s několika mladými muži z ubytovny pro žadatele o azyl. A již nyní existuje skvělé řešení stížností obyvatel, že cesta mezi městem a ubytovnou je často zaneřáděná a že hosté vlády semaforu neuhnou ze silnice, když se přiblíží auto. Za tímto účelem provozovatel okresní združení okresu Neubrandenburg Osford Pomern zřídí kancelář pro stížnosti, na kterou se mohou obyvatelé obrátit. Nápad, který byl vymyšlen pro obohacovače z celého světa, je opravdu skvělý. Obchod, ve kterém by byly zakoupené potraviny nabízeny za nákladovou cenu. To má zabránit tomu, aby Ali a Mohamed pravidelně chodili pěšky do diskontního obchodu na hradě Stargard, který je vzdálen necelé 3 kilometry. Žadatelé o azyl pak budou moci v obchodě také pracovat. Michael Leffler zdůraznil Nordcourieru, že okres má zákonnou povinnost ubytovat tzv. uprchlíky. Každý měsíc jich do Mecklemburské jezerní oblasti přijíždí asi 100 až 200, aby se o ně starali daňoví poplatníci. V rámci příprav na další příchozí plánuje okres v nadcházejících měsících masivní rozšíření svých kapacit pro prvotní příjem žadatelů o azyl ze současných přibližně 1580 na 2150 lůžek. Občané okresu, který volí červeně, opět dostanou to, co si vyberli. Když se mi na monitoru zjeví sever seznam média, naskakuje mi kopřivka jako pralinky, už jen proto, že tady není dne, aby nějaký duševní mrzák nezautočil vůči seniorům. Leč výjimky potvrzují pravidlo. Včera se tam objevil článek, husákovi děti celý život drželi průběžný systém, těsně před důchodem je stát potrestá, který je podepsán naštvaná Češka. Se smutkem pozorují aktuální snahu vlády zpřísnit důchodová pravidla i pro padesátníky, tedy lidi, kteří mají jen pár let před důchodem, přitom tato generace desítky let pracovala a odváděla pojištění, ze kterého se důchodový systém financoval. Koncem 60. let a pak 70. léta. To byl věk, kdy stát podporoval novomanželské půjčky, bydlení pro mladé rodiny a vůbec pro rodinnou politiku. Výsledkem bylo, že se rodili desítky tisíc dětí navíc a vznikla velmi silná generace, které se přezdívá Husákovi děti podle tehdejšího generálního tajemníka UVKSČ Gustáva Husáka. Dnes jsou to lidé, kterým se blíží padesátka nebo šedesátka, a zvláště ti druzí mají jen pár let před tím, než zamíří do důchodu. Celý život pracovali, buď jako podnikatelé nebo zaměstnanci, prošli si zásadními změnami ekonomiky po roce 1989 a jako silná generace odváděli státu v souhrnu velké peníze na daních a sociálním pojištění. Právě díky tomu, že husákových dětí bylo tolik, stát vybíral dostatek peněz, a mohl si dovolit bez obtíží financovat robustní průběžný důchodový systém. Lidé, kteří odešli do důchodu v 90. letech nebo 0. letech po roce 2000, nikdy nepocítili zásadní potíže, pokud jde o financování jejich penzí. Naopak, zvláště v posledních letech se politici opakovaně uchylovali k tomu, že zvyšovaly důchody nad rámec zákona. Připomeňme mimořádné navýšení důchodů v roce 2020 nebo v roce 2022 a nebo rouškovné 5000 v době covidu. Nešlo o mimořádné valorizace, které přišly později, a které stanovoval zákon, ale jednorázové změny zákona, kterými politici přidávali peníze navíc. Cílem bylo důchodcům přilepšit a bylo to možné, protože Husákovi děti poctivě pracovali a platili své sociální pojištění, takže bylo z čeho brát. Oškubané Husákovo dítě Teď se blíží doba, kdy tato silná generace půjde do důchodu a jak se jim stát odvděčí, třeba takto. Zvýší se důchodový věk všem od ročníku 660. Lidé narození v 70. letech musí počítat s navýšením o 7 měsíců a je pravděpodobné, že ti narození po roce 1975 půjdou do důchodu až v 660 letech. Znevýhodní se výpočet důchodu a to všem, kteří půjdou do důchodu po roce 2026. Méně se budou počítat výdělky i odpracované doby. Naplno se toto krácení projeví po roce 2035, kdy půjdou do důchodu lidé narození na začátku 70. let. Zruší se výchovné za první dvě děti. Všem stávajícím důchodcům zůstane, ale ti budoucí se bez něj budou muset obejít, i když také vychovali děti. Pro získání předčasného důchodu bude nutné mít 40 let důchodového pojištění o 5 let více. A navíc už bylo zavedeno větší krácení. Pro dobrotu na žebrotu, říká se. Ano, v tomto případě husákovi děti asi na žebrotu nepůjdou, protože důchod od státu dostanou, ale bude to důchod nižší, než si mysleli, a také na ně budou čekat déle. Husákovi děti budou zřejmě první generací důchodců, která na tom bude hůře než ta předchozí. Za veškerou tu práci a odhodlanost, kterou už vykonali, teď ponesou další břímě a to mi vůči nim připadá nefér. Stát je využije, ale když zestárnou, tak je krátce před důchodem potrestá. Vůbec netvrdím, že by vláda neměla dělat důchodovou reformu, naopak je potřeba. A já, patřící do mladší generace, si myslím, že je něco nutné udělat, aby bylo i na můj důchod. Ale proč to nejvíce odnesou právě padesátníci, zvláště když vláda opakovaně říkala, že velké úpravy penzí se budou týkat jen těch mladších, těch, kteří ještě mají šanci se na to připravit? Nevím a je mi z toho smutno. A teď tu mám pro vás komentář Štěpána Chába. Kam zmizely koridory Solidarity? Podstata zemědělských protestů u nás zasouvaná pod koberec v Polsku nebo ve Francii téma číslo jedna. Ukrajinské obilí, které je schopné povalit unijní produkci. Nejbližší poradce prezidenta Zelenského peskuje EU za to, že je příliš protekcionalistická ke svým zemědělcům. A já si tak vzpomněl na to, že ještě před rokem se o ukrajinském obilí mluvilo jen ohledně tranzitu přes země Unie, Nikoli o nákupu a spotřebě v Unii. Ale to asi odvál vítr a odnesla voda. Na jedné straně jste spojenec a musíte Ukrajině pomoci ve válce, řekl Michal Podoljak v rozhovoru pro Server Politico směrem k unijním státům. Na druhou stranu se snažíte chránit svůj tech protekcionistickým způsobem. Velmi zvláštní nekolegiální myšlení. Většina států Unie se vydala z posledního, aby Ukrajině pomohla, stále do ní lifrujeme první poslední, většina států stále ochotně. Na druhou stranu přijde Podoljak a vzkáže do Unie, že bychom si v rámci pomoci Ukrajině měli zlikvidovat i vlastní zemědělství. O obilí z Ukrajiny mluvil v polovině loňského roku minister Marek Výborný. Potřebujeme, aby se tato produkce dostala do severní Afriky, aby se dostala na Blízký východ, k tomu musíme využít dva koridory, řekl výborný v české televizi. Vznikly tzv. koridory Solidarity. Obilí mělo putovat do Afriky, která, jak tvrdila propaganda v polovině roku 2022, by bez ukrajinského obilí prožila hladomor. Koridory Solidarity se nám bez větších diskuzí změnily na dovoz celé palety ukrajinského zemědělství na trh států Unie. A to začalo likvidovat naše zemědělce. V Polsku proti tomu probíhají už dlouhé týdny rozsáhlé protesty, stejně tak ve Francii. U nás protesty probíhaly napřed na podporu vlády, poté proti vládě. Ale tak milé, nesměle a o ukrajinském závozu se příliš nemluvilo, ale ukrajinské obilí nezatížené unijními euronormami a směrnicemi bylo a je o poznání levnější. A teď přichází věta Michaila Podoljaka. Na druhou stranu se snažíte chránit svůj tech protekcionistickým způsobem. Z toho nelze vyčíst nic jiného než to, že bychom podle Ukrajinců pro Ukrajinu měli obětovat cokoliv, na co ukáže. I vlastní zemědělství. A jakoukoliv ochranu unijního trhu berou velmi osobně jako útok na ně. To vše přes fakt, že od začátku války Unie zrušila celní omezení Ukrajiny a dohodla snad ony koridory solidarity. Nebo nedohodla? Očividně nikoliv, když ukrajinské obilí je jednou ze základních příčin zemědělských protestů. Z toho jde pak vyčíst takovou nemilou nemravnost. Obilnou válku s Ruskem jsme nejspíš prohráli. Rusové nahradili ukrajinské trhy v Africe a Blízkém východě, však se Afrika i Blízký východ hlásí k Rusku, odmítá sankce vůči němu a čile s ním obchoduje. A Ukrajina se snaží nahradit ušlé trhy zaplavením evropského trhu. Mnohem movitějšího, takže výnosnějšího. A bere to, usuzuju ze slov Podoljaka, jako samozřejmost: My musíme odkupovat ukrajinskou zemědělskou produkci. Evropská unie čerstvě prodloužila bezcelní styk s Ukrajinou, jen stanovila limity dovozu, ne už koridor solidarity, ale limity, u určitých plodin, které na náš trh smí a které nesmí, anebo jen v určité množství. Na to konto pak polští zemědělci blokují hraniční přechody s Ukrajinou, zastavují vlaky s obilím z Ukrajiny a vysypávají ho vedle tratě. U nás se mediálně k tématu vyjádřil jen Babišův v Kohoucil. Ostatní decentně mlčí, nebo nesměle obesílají lidoveckou lampárnu na Ministerstvu zemědělství, kde se jim všichni jen a jen smějí. Pomalu ale jistě se blíží konec dnešního monitoru. Takže tu dnešní poslední komentář. Jehož autorem je Jindřich Kulhavý. Tak co se bude dít? Tragický večer v Moskvě skončil velmi rychlým dopadením střelců. Falešní vousáči mohou očekávat velmi drsné zacházení. Ostatně jeden už se o tom přesvědčil a přišel o ucho, přesto je ve vzduchu mnoho otázek. Tou nejdůležitější je, kdo je najal, zaplatil, vyzbroil a určil cíl. Islámský stát to i přes tvrzení Američanů a tím i našich médií a vojenských v úvozovkách analytiků, schopných na povel si ukývat hlavy, určitě nebyl. Islámští fanatici vystupují jinak a Allah Akbar tam nikde nezazníval. Loutkovodiče tedy třeba hledat jinde. Ukrajinci si systematicky malují terč na svá záda ostřelováním rafinérií a civilních cílů už déle. To, že ústupová cesta vrahů z Moskvy vedla přes Ukrajinu, jim také nepomůže. Zvláště, když na ní měli mít i jisté zázemí. Tvrzení o neznámém internetovém guru, který je anonymně najmul, zaplatil i vybavil je jaksi zvláštní a nevěrohodné. Samozřejmě netvrdíme, že by se nenašel nikdo, kdo by nemohl mít k Rusům osobní zášť, ostatně v některých bývalých svazových republikách některé ty pozůstatky nenávistí jsou, ale celá tato poslední akce vypadá jako pokus zasáhnout samotné srdce Ruska, demoralizovat ho a oslabit ve chvíli, kdy Vladimír Putin vyhrál prezidentské volby, ruská armáda válcuje tu ukrajinskou doplněnou žoldnéry z jiných zemí a mající jasně ekonomicky i vojenský navrh nad západní a střední Evropou. Možná šlo i o to vrátit upadající pozornost o konflikt na Ukrajině – ten, kdo toto naplánoval, musí počítat s brutální odvetou. Zdá se, že samotní Ukrajinci se zděsili možných následků, mohou tvrdit sebe více, že se v tomto případu ničím neprovinili, ale ti bohatí již preventivně a urychleně odesílají své rodiny, které dosud se trvávaly na Ukrajině do bezpečí. To znamená, že dost možná měnící se situace a nikdo na Ukrajině si nemůže být jistý pokračováním dosavadního přístupu Rusů k civilním cílům. Pokud se válka zatím dotkla obyčejných lidí v ukrajinských městech minimálně, pak to většinou bylo selháním ukrajinské techniky nebo nešťastným zásahem ruskou municí. Nebýt ukrajinské zákeřnosti mířící už od roku 2014 na civilisty v Donbasu a v poslední době na Beograd a okolí, byli by běžní obyvatelé dále relativně v klidu, dokonce až překvapivém. Stačí se podívat na fungující bary a diskotéky, nebo si povšimnout velmi rozsáhlého dovozu ojetin i nových aut ze západu na Ukrajinu. Dokonce se zdá, že tamní mafiáni výrazně bohatnou, zatímco my tady u nás chudneme. Pokud Kreml jednoznačně označí za vyníky masakru ukrajinskou vládu, přijde to, co si kievská mocenská klika moc nepřála. Začne hon na Zelenského a jeho nejbližší spolupracovníky. Navíc, i kdyby Zelenský rezignoval, nebude si moci být jistý životem, ať už bude kdekoliv. Západ bude nespokojeně bučet, ale to asi tak bude vše. Ruský medvěd byl rozdrážděn a Putinova trpělivost má své hranice. Možná čekal na výsledky prezidentského klání v USA, ale to se může změnit. Odpověď nám poskytnou až další dny, týdny a měsíce. Zatím na Ukrajinu proudí především americké tanky a další zbraně, přehlednout nejde ani munici od nás. Přestože Petr Pavel nějakou údajně ve světě sehnal a vláda tvrdila, že my ji platit nebudeme, náš státní dluh poskočil o další obrovskou částku. Proč? Na to zná odpověď k pěti koalice. Je s podivem, že Rusko nelikviduje dodané zbraně hned po překročení hranic, ale v Moskvě mají dost svých strategů, takže jistě vědí, co mají dělat. Všechny naše úvahy berte jako zamišlení nad blízkou budoucností. Nejsme ani vojenští specialisté a analytici, nevidíme do zákulisí diplomatických jednání, zároveň nejsme naivními, a je v celku jasné, že globální problémy nachází často překvapivá řešení. Snažíme se používat celský rozum, schánět informace ze všech možných zdrojů, včetně od lidí pohybujících se v různých sférách, zájmových skupinách či na místech, kde se něco děje. Občas více a déle přemýšlíme, než se k něčemu vyjádříme, protože unáhlená prohlášení udělají za nás jiní. Bohužel, většinou se po té závěry redakce shodují s realitou. To bohužel platí pro nepříliš příznivé zprávy. V koutku duše však stále doufáme, že svět najde svou lepší tvář a i naše země se vyhne válce a vrátí se k prosperitě a práci. Ne s touto vládou a s liberály ne s genderem, green dealem a great ale s rozumem, logikou, láskou a novými lidmi ve vedení státu, ochotnými pracovat pro národ, který si je zvolil. A na závěr tu mám jednu pozvánku, o které jsem mluvil už minule. Vzhledem k tomu, jak to dnes v Evropě vypadá a vzhledem k současnému řinčení zbraněmi, kdy různí chci válkové vyvolávají válečnou historii, jako by si tu válku přáli. A co je smutné, že jim popřáno mnohým popřáno sluchu, snad díky ztrátě historické paměti, snad pro nedostatečné vzdělání, či dokonce propláchnutí mozků různými opravátory historie, pracujícími v cizích zájmech, jsem zařadil do první hodiny kulturního večera se studiem Kalich čtení z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodu smrti 1944 až 1945. A protože je v dnešních dnech to smutné výročí ve vrcholení o něch pochodů smrti křižujících Evropu, chci vás, přátelé, upozornit na to, že jako tradičně se bude konat pochod po stopách jednoho z o něch pochodů. 20. dubna vyjde od mohyly v Tachově, kde leží 232 obětí pochodů smrti směrem do studánky po trase a místech, kde díky šílenství na samém konci druhé světové války umírali lidé. Délka trasy je přibližně 16 kilometrů. V minulých letech se měl při tomto pochodu to štěstí se s některými z vás setkat. Doufám, že tomu tak bude i letos. Mám k dispozici ještě pár vteřin, tak honem jeden citát na závěr. George Santayana řekl, jen mrtví viděli konec války, jen mrtví vědí, co to znamená žít. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.